máme výše, máme levá, pravá, a jdeme čtyři kroky rovně, otáčka a couveme. Tady je málo výstavu, já bych to trošku posunul. Raz, dva, tři, čtyři, otočíme a couveme. Raz, dva, tři a zpátky. Jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tak už jsem ti teda fou, prsten si dej za klobou, a nechci tě znát, a měl jsem tě rád, to ti říkám rovnou. Rovnou, jo, tady rovnou, rovnou, jo, tady rovnou, prostě tě víc, a hledej mě víc, to ti říkám.